Zpívalo se, pilo, jedlo a veselilo. V domově pro seniory v Mníšku pod Brdy zahajovali jarní sezónu. Vedení a celý kolektiv domova pod Skalkou uspořádali pro důchodce, kteří tam žijí, ples v country stylu. No a ten si nenechali ujít ani lidé na vozíčku a pěkně si to užili i na tanečním parketu. Tady v Mníšku pod Brdy v domově pro seniory připravili speciální ples. A tentokrát se nejednalo o klasický ples, ale country ples. Nechyběly kovbojové a dokonce i živý poník. Je to náš výroční 7. ples. Má to v podstatě vynahradit těm uživatelům to, čeho by se mohli zúčastnit v tyto časy, kde probíhají ve vesnicích, v městečkách ples. A oni prostě svůj handicap prostě nemůžou už nikam jinam jít. A vy mě nekous. To já už se s ním znám, on už tady byl jednou. Ten je strašně milej. No je to pěkný. Já to vidím poprvé, ale je to pěkný. Co říkáte na to, že dokonce tady máte živého koníka? Ježiš, výborný. Seniori si poníka Rozmarínku oblíbili. Kobylku vidí jednou ročně na akcích. Jsou klienti, kteří se tady ptají na ní. Protože oni vědí, že máme jako koníky, tak se ptají jak na malou, ptají se, kdy bude mít hříbátko, protože teď jsme v očekávání na konci července, bychom měli mít malý hříbátko. Celé odpoledne to v domově seniorů doslova žilo. Některé country hitovky si nenechali ujít, dokonce ani lidé na vozíčku. My jsme ty tance na vozíkách začali praktikovat před 3 lety, protože jsme si marně lámali hlavu, že ti, co ještě trošku mohou, tak si zatančí a ty ostatní tam seděli a bylo nám strašně líto. A jak jste viděli, tak prostě je to nabíjí ten pocit, že můžou i tančit na vozíku. Cíl všech takových tanečních akcí je jednoznačný. Udržet seniory co nejvíc v pohybu a hlavně v dobré náladě. Pro televizi Barrandov Martin Hlaváček.